Dobrý doutník je skutečnou pochoutkou kuřáckých labužníků. Ale výroba, jak ji dosud prováděli ve Smolníku na Slovensku, dala hodně práce. Od listu tabáku až po hotový doutník, to všechno se muselo dělat ručně. Konečně však přišel dobrý pomocník. Nový stroj z Německé demokratické republiky. Nahradil 13 pracovnic, dvojnásobně zvýšil denní výrobu a doutníky jsou mnohem chutnější. Prosím, kuřáci, tady jsou ty hřebíky do rakve. A kvalitnější?